Jihlava hostila o 1. zářijové sobotě krajské dožínky. Kromě přehlídky krojovaných dechových hudeb, jarmarku a programu pro děti i dospělé si vysočinští výrobci převzali z rukou hejtmana kraje Vysočina Vítězslava Šreka ocenění regionální potravina. Na Vysočině je čím dál tím víc producentů, kteří jsou schopni dodat na náš trh kvalitní a dobré produkty, dobré potraviny. Takže to mě velmi těší. Myslím si, že je na místě ocenit je, předat jim certifikát, aby si toho byli vědomi. No a zároveň tady dneska zazněla slova jaksi apelu, aby jsme nakupovali české potraviny. A my na Vysočině, aby jsme nakupovali co nejvíc potravin z Vysočiny, a to si myslím, že je správně. Některé z oceněných potravin z Vysočiny bylo možné na stáncích ochutnat a koupit si je, jako například mléčné výrobky a sýry od Dagmara Řezníkové z Červené Lhoty, která získala certifikát za šlehaný jahodový jogurt a tvaroh. Já jsem začala sýrařit a vyrábět tyhle výrobky kvůli dětem. A pak se to nějak tak jako zvrtlo. Začala z toho být láska, vášeň, pohltilo mě to a opustila jsem svoji původní profesi a řekla jsem, že se tomu budu věnovat naplno. Dalším nositelem prestižní značky je mladý výrobce medu z cidliny. My chceme zůstat vlastně u našich počtu včelstev, který máme, akorát se chceme víc zaměřit vlastně na to, na ten vyloženě ten chov toho, těch včel a produkci toho medu a dalších vlastně včelých produktů, ale to vlastně, kam se posuneme s regionální potravinou, dokážu asi taky zhodnotit až jako s odstupem času. Součástí krajských dožínek byl také Den potravinářů a zemědělců. Ti mají se slunečným počasím prvních zářijových dní plné ruce práce. Měli jsme velmi deštivé jaro, které řadu věcí posunulo několik týdnů. Teď vlastně na konci léta bylo několik deštivých dní, takže ty vrcholící sklizně jsou až teďka na konci, v nás přelomu srpna, ale hlavně teďka na začátku září. Z dožínek si ocenění 12. rokem udělované ministerstvem zemědělství odvezlo 6 regionálních výrobců za 7 chutných výrobků. Kromě květového pastového medu, šlehaného jogurtu a tvarohu najdete nově značku na třebíčské whisky, vítově zákvasu z červené řepy, třebíčské havlíčkově klobásy se švestkou a také na bačovském uzeném z uzenářství a lahůdek sláma.